Já nevím, potom půjdeme asi k sousedům vyslíchat sousedy, nebo co? Já vím, že jste ukradl tu peněženku, přiznejte se. Ne, my jsme nic neudělali, my jsme celý den doma, dělejte, já vím, že jste jít. Už to úplně vidím. Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu sobotního The Sims 3. A my jsme zase opět u dárků a mám jich tady tentokrát 11, tak já si to pokusím vzít trošku v rychlosti. Máme tady další od Freeze 451. Už je to tady. Máme nějak druhý edice, bomba, tak máme aspoň druhý edice. Přijmout? Já už nebudu odesílat zpátky, protože to by trvalo moc dlouho. Dostali se přenosná ohnivá jáma, bomba. Freeze 541 zase, co najdeme teď? O, kachničku, asi můžeme dát do toho, do sprchy, když nevím, jak by to fungovalo. Tohle to je co? Čau, tady máš... Čau, máš dodatek obludárium? Nemám. Co je to za elixír? Placka s pořádným spánkem. Bomba. Chcete na oplátku? Ne. Misk profile. To nevím, co je. O, Photon Master 3000 Andrew. Další lampa. Budu mít lamp, tyjo. Brace. Dva dárky od Brace, zase plameňák druhý edice, jo, už nedostávám kytary, ale plameňáky. Proč ne? Dostal si květináčové trvalky, bomba. Co je tady to? Dostal si kytičkové štěstí, to bylo od Andrew.cz, kytičkové štěstí, budu mít štěstí, tyjo. Dostal jsem 200 simoleonů, ale už nevím, od koho to bylo, shit. A Olax.cz, šup, co tam je? Oh, chloubová židle, bomba. Tak jo, jako... A ono se to pořád ještě neto. Vidíte to? Já nemám simíka, já mám pochodující tu. Já mám pochodující. Co to je? Co to je? Proč? Co se to tady děje? Co? Je to hanba, že ses ani neobtěžoval ukázat soutěži mnoho členů logické komunity se zúčastnilo. No a co, bože? Ale co je tady to? Vidíte to? To se není možný, ona taky. Čím mi to zajímalo. Kde je vůbec frajerka? Co dělá tady? Jo, ona je v té škole, přednáší dětem vlastně, no jo. No jo, ale jo, počkej, tady simík je vidět, hele, vidím simíka. Takže simíci mi všichni nezmizli, stůj. Jo, ten tady je, ale proč nevidím svýho? Třeba až přestane vařit. Doufám v to. Co to je? Lítací talíř. What the fuck? Co se to tady děje? Pomozte mi někdo. To se není možný. Proč je můj simík někde pod zemí asi? Tam je vidlička pod tím. No to je hrozný. Hej, co se to děje? To jsem ještě neviděl. Co to má být? Doufám, že jsem je nepodělal nějak safe nebo něco, tohle to je příšerný. Velmi dobrá. Uklidíš to hned, že jo? No, teď jsem viděl tvoji tvář, tak se mi ukáž. Co to je, já nevím, ty jo. Mám... Duchové! Pomoc, mýho simíka se stal přes týden duch. To je hrozný, pomoc. Umej to. Jo, on to hodí do toho. Běž si dát sprchu, nebo já nevím. Třeba se ve sprše jakože načte nějak, nebo já nevím. Jo, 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 bomba, máme simíka zpátky. Musíme smít tu duchovskou, jak bych to nazval? Duchovská, ne, když jsem úplně kliknul mimo hru. No prostě musíme za sebe smít tu plazmu neviditelnou. Co to bylo, tyjo? Úplně jsem se vylekal teďkonc na chvilku. Fuj. No až ona přijde domů, tak se taky vysprchuje. Tohle je by the way track QR3 Before Anything Else Original Mix, můžete ho najít na YouTubeku, stejně tak jako na mém Soundcloudu, to je hrozný, co já si tady úplně promuju tady svoji hudbu během hraní The Sims, to bych neměl. Už mi to obouchejte o hlavu, QR, co to sakra děláš, já tě zabiju, ne, nechte mě, zabiju tě. To byste neudělali, že ne.
Možná některý jo. Možná jo. Ale věřím, že 99,9% z vás ne. Snad. Snad nevěřím to, hloupě. Hele, frajerka už by měla se vracet domů, ne? Snad. Kde vidím nějaký ten, nějaký přivídělek nebo něco? Tady. Tak počkat, počkat, počkat. Blair ve stříje pracovala a dostala v práci přidáno bomba. Vaše důkladná přednáška srovnala děti patřičně do vlati. Tak doufám, že už dlouho budou v lati taky. 6 milionů za hodinu, bomba. Jsem přesně doufal, že to... Že budu mít 6 milionů za hodinu přidáno. To je prostě úplná pecka. To je hrozný. Kde je frajerka? Kde je s tím růžovým autem? Jo, počkej, proč nejde autem? Proč zakouše? No, už se to rozjelo trošku. Ona si ztratila auto, nebo ty ses vysekala, veď, já to vím. A nechceš se teď přiznat. To je hrozný s těma ženskýma někdy, fakt že jo? Fakt. Ne. Já to tak nemyslím, já si dělám srandu samozřejmě. Tak se vykoupej. Já jenom doufám, že do svým sobotní stačím dát co nejdřív na YouTube, protože už je 18 hodin, já jsem vstával asi až 16 hodin dneska, to je hrozný. Takže doufám, že to tam stihnu dát, abyste na mě neřvali, že tohle není sobotní The Sims, to je nedělní The Sims, to si děláš srandu, jak to můžeš takhle to. No jo, no, to jsem hold já. Tak co, kdy půjde, jdou vůbec do práce teď konci, jo, jdou, tyjo, ono je teprve pondělí, to jsem si vůbec ne... nejdeš spát, jdeš to opravit, ti říkám, dělej, nezajímá mě to, nezajímá mě, že jdeš zítra do práce, opravuj, makej, to se není možný s těma, to fakt není možný tady to. Kde má přání, tady, číst knihu o zručnost, tak nic číst nebudeš, ale opravíš si to. Lepší než čtení nějakých knih. Lepší než aby ses přečetla knížku o tom, jak se opravuje sprcha, je lepší, když si to opravíš sama. Potom půjdeš až spát. No a to zrychlím už. Už nemá cenu. No makej. Co jsi se rozbila, to si taky opravíš, sakru. Ty louže tam nechám, oni se vysušej sami. Doufám. Vytopíme sousedy, který nemáme. Zručnost na úroveň 2, no bomba. Aspoň se něco naučila. Předtím nešla spát. Život je voučení. Jo, za jak dlouho jdeme do práce? 22 hodin za 11 hodin, tak to je v pohodě, to se snad vyspí doplných Ivona, Ivon. No on určitě, ten už za chvilku bude vyspalej. Co budeš dělat, až si probudíš? Až se probudíš, tak si půjdeš dát asi nějaký jídlo, bych tak viděl. Máme tady nějaký zbytky? Nemáme. No tak večeři podávat nebudu, já si počkám, až bude ráno. Jestli teda nevstane teď. Což by byla podle mě hloupost. By to mělo bejt, čehož by tam mohla být to snídaně. Ne, pořád večeře? Co teď? Pořád večeře, sakra, tak my budeme podávat asi večeři, až staneme. No co už, no. Ustáváš nebo jak, nebo kdy, nebo co? Ustávej! Já vím jako, že, no tak ještě si spí, no, je docela brzo na to, aby si vstával. Ale přespíš se kamaráde, já vím, co je to přespat se. O zelenině se mu zdálo, to kdy viděl, a potom hned o penězích. Takže jo, teď jsem to pochopil, já jsem to rozluštil. Jemu se zdálo o tom, že bude prodávat zeleninu. A bude to strašný trhák a bude boháč. A potom se mu zdá o počítači, si koupí o rozvodu? Jemu se zdá o rozvodu, když ještě nemá manželku? V podstatě nemá s manželku. Podávat snídaně, bomba. Lívanečky. Jdeme, lívanečky. Počkej, jaký mám vůbec oblíbený jídlo, na to jsem zapomněl. Lívanečky, no. A teď jsem nechal. Víte co, necháme to jí, ať si ona někdy usle taky celý barák. Usle celý barák, to byl zajímavý. Už vidím, jak vezme do ruky ten barák celý a začne tam stlát. Do prčic, zase zasraná linka. 750, oh yeah. Počkej, kolik máme toho celoživotního štěstí? 1324. Jenom. Hele, takže ty až staneš, tak budeš stlát, je ti to jasný? Nezajímá mě to, že máš hlad. Chudák. Já musím vařit, ty budeš stlát prostě, jinak to nevidím. Už by se mohla vysušit ta louže. Tady na mě kouká, směje se mi. Já se nikdy nevysuším.
Co to je? Znechucený? Proč? Aha, ono je to nečistý tady, jasný. Rozumím. Teď? Teď někdo bude... Já jsem nic neudělal, pane. Ty noviny tady... To udělali ty noviny. To ty noviny. No já ho teďkon zvát dovnitř nebudu. Ne, to nepřipravu úvahu. Pozvat dovnitř, ale až dovařím. Musí si počkat. A co tady dělá ve 3 ráno? Někdo zvoní ve 3 ráno na dveře, tak ho vykopnu. Kopnu ho někam. Pošlu do blázince, nebo já nevím. To není možný. O. My jsme nechali mix těstoviny venku a oni tady schnili. Máme teda pěkný hnus doma, toho chceme zvát domů, jo. Super. Co, ty už jsi vstala? No pecka, ty jsi hodná. A víš, co můžeš udělat? On už odchází? Už odchází. Zaplať pán Bůh za to. Odešel. Hele, a teď, když nemáš co dělat, tak můžeš jít uklidit. A uklidit. To je, viď, to jsem ti připravil práci hned po ránu. To jsi nečekala. Jen co musíš naučit hezky zručnosti domácí trošku. Jo, on tomu sám dal to. Normální. Velmi dobrá. Proč uvařil normální wafle? To jsem teď nepochopil. Vzít si talíř. A potom ona vzít si talíř. A ty, až to dojíš, tak dáš sklidit zbytky. Vidíš, jak ti to jde? Vidíš, jak ti jde uklízení? No, proč to neděláš častěji? Počkej, ty budeš mít hlad, potom si potřebuješ zajít na záchod, takže si potom zajdeš na záchod použít. A co dál, kamaráde? Potom si vyčistíš třeba zuby, umyješ si ruce, bude ti krásně. Je to jistý. Oni kašlou, proč? Neumíte jíst nebo co? Když to je tak... Dobrý. To jsem neviděl, tyjo. Jo, ty potom co budeš dělat? Ty potom uklidíš... Chtěl jsem, aby ho uklidila ona. A to je jedno. Teď už máme myčku, tak by to snad mohla aspoň do té myčky doníst, ne? Nebo ne? Mýlím se v ní. Počkej, uvidíme. Pecka! Vážně musím zatleskat, protože to se jen tak u ní nevidí. Fakt, že ne. Tak co potom budeš dělat dál? Potom potřebuješ zábavu. Tak ty si budeš zahrát na kompu nějaký pářky. Počítačové hry tady. Dal jsem jí počítačové hry? Jo, dál. Nebo by si mohla hrát na kytaru, počkej, ty máš času dost, ty si zahraješ na kytaru. Hraj si na kytaru, já půjdu na kompa potom. Já jsem ho kupoval za své peníze. Dobře, je to společný rodinný rozpočet, ale to je jedno. Ho, už se ty nemusíš dozvědět. Chudák. Kam jdeš hrát s tou kytarou? Tady jo. Si poslechneme, ne? Vypneme teďkonc rádio. To je krásný. Fakt se mi to líbí. Se musím taky naučit na kytaru. Tak počkat. Ty, až si dočistíš a domeješ zuby, tak půjdeš hrát počítačové hry. Co ty na to? Zabavíš se. A já se budu bavit tady tím, jak hraje ona. To je úžasný úplně. Jo, někdo mi taky říkal, že jsem si pro ní vybral špatný do povolání. Tady to odposluchávačka, protože má úplně jiný to... protože má úplně jiný celoživotní přání. Mezinárodní superagentka, no to se nestane, když bude odposluchávačka. To se nedá nic dělat. Já už to vracet nebudu, někdo mi psal, že se to dá vrátit nějakým cheatem, že bych psal do konzole něco, blablabla, ale to nechci. Když už jsem si to takhle udělal, tak toho takhle bude. Zprávy. Výzkum a kvalitní dokumentace pro všechny, kteří se chtějí ochlubit svým čas. Získejte informaci výslechem Semíka. Ježíš Maria, já nechci vyslychat Semíky. Nechci prostě. Tohle musí stačit, že má náladu krásnou, partnera OK a logiku super. To musí prostě stačit, to mi neříkejte. Nějaká zpráva nová. Odvoz tady bude problém asi za hodinu. Bomba.
Za hodinu půjdete všichni do práce. On už tam má taky zprávy, ajaj. Budu muset vyslýchat Semíky. Nevím, kde si na to udělám čas, jo. Vlastně se stíhám doma. Zábava máš naplno, bomba, jak je na tom ona, ona to nebude mít naplno, protože ona to moc nepřidává taky teda. Ze záhadného důvodu. A za půl hodiny tady, za dvě hodiny. Za dvě hodiny ne, to bude za půl hodiny, protože za dvě hodiny jim začíná práce a to auto vždycky přijíždí o hodinu dřív vlastně. Že už jsem slyšel auto? Ne, ještě, to je moc brzo. Za pár minut. Já nevím, potom budeme asi k sousedům vyslýchat sousedy nebo co. Já vím, že jste ukradl tu peněženku, přiznejte se. Ne, my jsme nic neudělali, my jsme celý den doma, dělejte, já vím, že jste jít ne. Už to úplně vidím. Ale tak, co ty budeš dělat? Tak ty už se vyprnila kompa, protože teď už tady přijde auto. Ano, a ty se vyprní na... Ne, já jsem jí dal, aby nešla do práce, do prčic. Jí do práce, bomba. Odlož kytaru, nádhera. A mazej do práce, převlíkni se. Nechceš jít přece do práce takhle. By tě tam okrát očumovali. Makej. Jak to chodí? To chodí fakt jak nějaká vědecká osoba, tyjo. Voná vědecká osoba, už to vidím, ten bordel v TT v kanceláři. My jedeme stejným autem. To je bomba. To se mi líbí. Obchod jako obvykle. Dívat se, ne, na nic se dívat nebudeš. A dáš si obchod, ne, dáš si těžce pracovat dneska. Dneska budeš těžce pracovat. Protože máš zprávy jako nic, takže musíš těžce pracovat, jestli se chceš povýšit. Když asi budu muset jít do práce několikrát, abych povýšil, by bylo zajímavý každý den v práci povýšit, co? Takhle se těžce pracuje? Makej. Co ty, obchod jako obvykle? Ne, ty jdeš taky těžce pracovat, nezajímá mě to. A nebo ne, dáme jí... Brát věci s nadhledem, já chci, abych jí stoupala zábava, bomba. A ty budeš těžce pracovat, uvidíme, jak nám to poroste. No nic moc teda. Nic moc to neroste, já budu muset fakt nějak ty zprávy na nich nějak zapracovat, nebo něco jinak, já nevím. Díváme se na barák, já vím, to je hnus. OK. No jsem zvědavej teda, jak to vymyslíme. Zprávy, tyjo, podělený. Hygiena, že bych po práci hned někam začal vyslíchat si míky, třeba do parku. Přiznejte se, jste si bral toho vínko od pejska. Měl bych si udělat kafe. Přesněte se, jestli jsem bral toho vínko od pejska. Ne, já jsem ho fakt sebral. A co je tady to, ale to není moje. Ještě aby to bylo vaše. Stejně tady máme dodatek na Sims 3 mazlíčci. Takže kde se tady vzalo toho vínko? Já nevím. Dělej, řekni to, přiznej se. Přineste do práce tento počet různých relikví. 6, získáte... Ne, nepojedeme nikam. Teda aspoň zatím nikam nepojedeme. Všichni po mně chcete, abych si ji už vzal. Já nechci ještě. Máme na nic barák, všichni chcete, abych měl dítě, máme na nic barák, abych ho dal k nám do ložnice, nechci. Nechci, nejdřív chci hezký baráček. Máme času dost na to, na dítě. To ona vážně chce někam jet, protože tohle není normální, abych dostal dvakrát za den to. Počkat, hádanková válka v Číně. Cíl, abyste vyřešili všechny hádanky, jeďte do Číny a promluvte s tímto počtem tamních obyvatelů, takže z Číniny. Ne, nepřipadá v úvahu, nikam nejedeš. Ještě jednou. A nejedeš nikam dvakrát. He, blbost, ale to nevadí. Co to je? Koupit hrací skřínka. Ne, žádný děti. Žádný děti. Těžce pracovat. No, už si do těžce dopracoval. Jak jsi na tom v postupu v kariéře? V půlce, bomba. No a teď pojedeš domů, protože potřebuješ se najíst, potřebuješ se umýt, potřebuješ se zabavit a tak dále a tak dále. Však to známe. 864 a 401. Ona si vydělá už dvakrát víc než já. To neplatí. To je hnusný. Odporný. Já jí zažaluju. Takže nejdřív se najíš, sníš zbytky a dáš si lívanečky. Co ty? Ty taky. Lívanečky. Všichni se najeste a bude nám dobře. Možná.
Možná taky ne. Počkej, on udělal hroznový lívanečky, četl jsem to správně, protože do téhle doby jsem viděl jenom jablko lívanečky, no fakt, že jo, hrozný lívanečky. Jsem tak nevidí. Jsem teda ještě neměl lívanečky s hroznama. Pápu. Pápu, pápu. Co ona má za oblíbený jídlo? Smažené filé, no tak to ještě uvařím, ještě si chvilku počkáš, kamarádko. Pobavte se o odpadcích, protože přesně to. Co to je? Protože přesně to máte v kolem baráku všude. Dobře, ne všude, ale vlastně vůbec ne, ale to nevadí, to neřešte. Co je tady to? Šachový turnaj, že bych tam zašel? Já tam zajdu. Koupit nemovitost, no to jo, ty jo, navštívit centrální park se Semíkem. Tak půjdeme navštívit centrální park a ona určitě ráda uklidí nádobí. Že jo? Určitě úplně šťastně uklidíš nádobí, já to vím. Tak je hodná. A my jdeme do centrálního parku. Nevím, co chceš doma dělat, a ty už si nějak zabavíš, že jo? Hygiena. Můžeš se jít třeba vysprchovat, hele. Dá si sprchu. Tak, makej. A nevím, my jdeme do centrálního parku, už jsme tady. Proč jede tady tím autem? To je naše rodinný auto, nebo co? Já si myslel, že to je jenom její auto. Proč? Místní spolek pro lepší zážitky pořádá šachový turnaj. Vyhrát 3 šachový zápasů a získat tak peníze a další titul vítěze šachového turnaje. Ano, chci, přesně to chci tady udělat. Kde je ten šachový turnaj? Tady. Jdeme hrát šachy, dělejte. Hrát šachy s tebou, jdeme si zahrát šachy, dělej. Makej. Co to bylo za brek? Nebo byl to vůbec brek, nebylo to smích? No to by byl teda vidět děsný smích. Ale slyšeli jste to, ne, to byl hnus. Jo, už si jde zahrát šachy? Jo? Jo? No, pecka. Tak se podíváme, kdo vyhraje. Doufám, že fandíte mě, doufám, že fandíte mě. Rolík grup trochu se provětrat, no jasný, provětrat. Společenské nikdy, nazdar. Makej, potřebujeme tohle vyhrát. Na naší logiku nic nemá. Na kolikát se mám logiku? Na 500. Ouga, to není moc teda. To je v polovině prostě. Co když ona má víc? Ne, nemůže mít víc. Nikdo tady nemá víc. Mám jenom já na pice. No to je sranda. Měl jsem doma víc cvičit. To dáš. Mně to nejde přepnout na normální rychlost. Jednička. Tak. Jo, vyhrál jsem, bomba. Můžu s ní hrát jako znovu a započítá se to znovu. To bylo dobrý, to bylo jednoduchý. Co to je tady to? Zjistěte, v jakém znamení se narodila Dory Hart, nepřipadá v úvahu. Se tady nechci seznamovat, já chci vyhrát šachy. A chci se mi brzo spát, takže makej s těma šachama. Nebo zítra nepůjdeš do práce, si zavolám o neplacený volno. Když se dívat na náš šachový zápas, jo? Líbí se ti? Mně taky. Protože vyhrávám, určitě, stoprocentně. Já to poznám podle toho, jak je to tady rozházený, že vyhrávám. Je tam víc černý než bílý. Doufám. Je to rasistický? Doufám, že ne. To je nuda, co? Já vím, no. Dělej! Jak dlouho chceš přemýšlet nad tady tím? Co je? Jak dlouho ještě budou čumět jenom na tohle z tu rozehranou plochu? Co to je, ale? Už hrajte, ne?
to je hrozně, víš, to je tak napínavý, já bych taky se mým napětím nemohl, nevěděl, co mám dělat, to je úplně, jo, dělej, jo, zráží. To je lepší než tyho formule. Tady aspoň člověk vidí, co se děje. Dělej! To je to buglo nebo co? Já musím jít za chvilku spát? No, nevím, co to je, jako... Co je to? Opustili jste místo ještě v průběhu události. Já jsem nic neopustil. Já jsem pořád tady. To je kravina. No, tak makej domů, prostě tohle to už nemá smysl. Co je, ale prostě on tam sedí. To jsem ještě neviděl, tyjo. Makej domů. Nerozčiluj se a makej domů. No, ona potřebuje jíst, ty potřebuje spát, vidíš to, oba dva byste měli domů. To jsem ještě neviděl, tyjo. To jsem ještě neviděl. Ona ušla spát, to je bomba, bude vyspalá dřív než já. Hele, použít, potom si dáš sprchu a potom půjdeš spát. Asi tak bych to viděl. Mě nezajímá, že máš hlad, hlavně už makej. No tak to bylo něco, teda tady to jsem nepochopil, proč, jako, co se to stalo. To fakt nevím, co to bylo. A vědět to nechci. No jaký bug, tyjo, dneska to je celý zabugovaný. V začátku jsem duch, potom čumím 2 hodiny na rozehranou šachovou hru. No tohle bych mohl, no jako tohle, no. Jsem studoval, ne, tu partii, nebo já nevím, tyjo. A za chvilku jde do práce samozřejmě, za 8 hodin, tak to se nestihne vyspat, frajer. A už to se mnou potáhne zase celý týden pracovní, no to je hrůza, to je hrůza tady to. No celý týden, dobře, už bude čtvrtek teď konc a potom už jenom pátek. To fakt uběhlo tak rychle ten týden? Ta už bude vyspalá, že jo, no, doufám, že tady je jídlo, protože ona si neuvaří. No uvařila by si, ale nebylo by to tak dobrý. Sní zbytky a lívanečky, ano. Konečně si k tobě lehnul, viď. Co když tě podváděl a ty o tom nevíš? Ne, nepodváděl, já jsem se celou dobu díval. Podváděl tě možná tak s šachovým stolem. To znělo blbě. To znělo hodně blbě. Nechtěl bych podvádět někoho s šachovým stolem. To by byl hnus. A měl bych víc cvičit tu logiku. Hlavně s ním teda, jestli s ním chci jít ještě nějaký šachový turnaj. A zprávy, no zase jsem nevyřešil žádný zprávy, já šel na šachový turnaj a zprávy šly někam. Takže ona už stala, to je bomba. Tak dělej, když si pro to jídlo. Doufám, že mi to neschnije pod nosem zase to jídlo. To mi vždycky dostane. Potom to uklidíš, radši to udělám takhle. A potom co? Potom si asi... Potom uklidíš sprchu, protože mi to tady pořád píše, ať to uklidím a... Jo, je to tam! Oj. Takže uklidíš sprchu a potom co? Potom nevím, potom... Potom asi půjdeš hrát na kytaru, ještě než přijede auto, jestli to teda vůbec stihneš. Ale tak jako umět na kytaru není vůbec špatný. Na kolikáce už má kytaru? Na 4. A ona by potřebovala spíš tu logiku, takže se půjde učit logiku tady. Cvičit šachy. A co ty? Ty půjdeš vstávat kdy? Ty asi dneska nevstaneš, viď? Samozřejmě, že neustlala, ale já jsem jí dala, že jde rovnou najíst, no, tak to jo. To jí prominu. Takže co? Potom si on taky zkusí se teda stihnout najíst, nevím, jak to stihne, ale když on hodinu předtím, než přijede auto, tak by měl vstát, že jo? Což je 6. V 6? Nebo v 7? V 7 asi, co? No v 8 přijede auto? To vážně? Tak třeba se ještě stačí rozpad, když ta kravina to už nestíhá. Nechci to nějak to zakřiknout, ale možná, že to stihne. Zase někdo zvoní. Kdo to je? Zase ty? Ty otravo! Ne, nikdo není doma, nikoho vyslýchat tady ne... Počkej, to je ta moje frajerka. Ale za chvilku je práce, mám zajít do práce. No, quizy, makej do práce. Nezajímá mě to nějaký quizy. Kvízy. Žádný kvízy nechci plnit. Facebookový kvízy, to je hrozný. Pak už je to i v Sims. Hele, lokace. Odvoz tady bude za hodinu. Takže vstávej.
hodnej, by se najíst. Počkej, on vstával, ještě měl nad sebou Zetka, no, tak ty brďo. Taký náměsíčnej. By se šel najíst, šel by do práce náměsíčnej. A uprostřed práce by se probral. Co to je, sakra? Chudák. No, makej. Aha, ty jdeš ještě ustlat, bomba. Takže to není o tom, že jsem jí dal, aby se šla najíst, on to tam má taky a ustle. Co nadělám? Dej se najíst, doufám, že to stihneš za půl hodiny sníst líbanečky. A ty doufám, že za půl hodiny stihneš si doplnit tu logiku do práce, abys to měla. Tady logiku úplně chý. Proč má to? Jo, počkej, on má takový až hlad, jo, že má tady to už. Velmi hladový. No tak yes. Yes, yes, co je tady to? Já už tady mám to, dva takovýhle elixíry, to je úplná bomba. A ona to má taky v inventáři, ty elixíry, neřekl bych, ne. Má tam dvě knížky a notebook. A už se naučila tu logiku, no bomba, bomba, úroveň 5, pecká. Vidíš, jak to šlo, když se chtělo, nechtělo, říkáš, ne? Objevit hvězdu, nevím, čím chceš objevit hvězdu, protože náš teleskop ti to rozhodně nedovolí. No! A oni jedou do práce a já bych řekl, že tohle je úplně trošku si rozmotat jazyk. Tohle je dobrá část, kdybych to mohl ukončit tady ten díl. A ona tam furt čeká, ne? To je hrozný. No a já vám teda děkuji, že jste se dívali. My se uvidíme příště. Takže se mějte, jak chcete lidi, a pokud právě jdete spát, tak dobrou noc.